Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5 zajímavostí, ve které mám pro vás tentokrát připravené doopravdy hodně zajímavé věci. Pokémoni jsou pravděpodobně nesporný celosvětový fenomén. Jejich tvůrci by měl poděkovat za svou vynalézavost. Věděli jste, že většina postav pochází ze skutečných živých bytostí? Pojďme si dát takovou lajkovací výzvu. Dostaneme pod video 2000 lajků? Já vám věřím, že ano. Páté místo. Levany. Levany je jeden z nejpodivnějších Pokémonů Lehovanyho. Jedná se o brouka a Pokémona travního typu, který může vyvolat debatu na základě jeho vzhledu. Je to mantis nebo list? Nebo to je kousek od každého? Není to ani jeden, protože je založen na listovém hmyzu, který je taky znám jako chodící listy. Je to vlastně brouk, který je zamaskován jako list a používá to jako velkou výhodu. Tohle přesvědčivé maskování plete dravce a proto nechávají toto stvoření žít. Čtvrté místo. Stunfisk. Další zvláštní Pokémon, který je od Varuna. Jak jistě víte, je Stunfisk. Cylan měl toto neobvyklé stvoření jako jedno z jeho věrných společníků a ukázalo se, že je to impozantní spojenec. Pokud si myslíte, že vám to vypadá povědomně, tak máte pravdu. Stunfisk je v reálném životě nebehled obecný. Jeho oči a ústa se nacházejí v horní části těla. Je schován pod pískem, zatímto čeká na kořist a může přivést elektrický proud oběma kořistem a dravcům. Také se to stalo základem v elektrických Pokémonech. Třetí místo. Kabuto. Jeden z nejstarších bytostí v Pokémonově je Kabuto. Jednoduše si ji můžete získat tím, že ho vzkřísíte z sklenuté fosílie. Ačkoliv existují vzácní a divocí, kteří se vůbec nemění už 300 milionů let. To je chytrý příběh toho, co bylo skutečně inspirováno Ostrorepem. Kromě tvaru ulity existuje Kabuto a Ostrotep již dlouho. Druhé místo. Caterpie. První Pokémon, kterého až chytil v divočině. Přestože je to malý brouk, je to nenasytý jedlík, ale potřebuje to k přípravě na evoluci. Samozřejmě, že je založen na housence, ale je specificky založen na housence Papilogalluzus. Podílí se na podivuhodné podobnosti v barvě, stavbě těla a dokonce i oranžové antény, která uvolňuje silný zápach. Papilogalluzus housenky jsou také známé jako hladoví jedlíci listů. Taktéž teď víme, proč má Caterpie takovou chuť k jídlu. První místo. Ditto. Odpověď na naši otázku je to, že Pokémon Ditto se mění na Pokémona před ním, což je ideální pro chov. Jediným problémem je, že někdy dostane špatné údaje. Neexistuje žádná skutečná živá bytost, která by se mohla přeměnit na jiné živočichy. Ale zle by mohl pocházet ze sliznaté ryby. Tečka jako oči a želatinové tvaře jsou téměř stejné, jako má Ditto. Já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí tohoto videa až sem. Like, odběr a sdílení měli se potěší a podpoří mě další tvorbě. Už jsme ale doopravdy na konci tohoto videa. Dluží se vám Zek. Čau čau.